Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Tento týden pro vás máme reportáže. Začneme zahájením Klatovské pouti. Shrneme si průběh celého pouťového víkendu. V Klatovech ještě zůstaneme. Slavnostně byla otevřena část parku po rekonstrukci. Ve Lhovicích uspořádali cestu kolem pohádkového rybníka. Balkovi mají novou zvoničku. V Chudenicích proběhly oživené prohlídky zámku. Ale vidíš, že to bude. Takhle se mě líbí, že daleko rýba. A bez té zástěrky je to mnohem lepší. Pojď, pojď, skováme se tady do komůrky. No pojď. Pozveme vás na výstavu v jezuitské koleji. Vydáme se na dětský tábor ve stylu mafie do Kunkovic. A číslo 14. Pozor na velká sucha. U obce Vosí hořelo pole. Jako film týdne uvádíme první část záznamu komedie divadelního ochotnického spolku Bolešiny Spartakiáda. No víte, já špatně vidím, špatně chodím, ale cvičit bych chtěl. Ale pane, vy, jak se tak na vás dívám, vy už byste nedal ani cvičení mužů s krátkou tyčí. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu tohoto týdne máte možnost nahlédnout do projektu Nová tvář televize Film Pro. Modelku Věrku máme nalíčenou, upravenou, učesanou, oblečenou. Teraz se přesuneme do ateliéru k Zdenky Kocumové. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Jsem přijel poprvé do Konga, za první 3 dny mě tam 12krát zatkli. Samozřejmě zní to šíleně, ale vlastně je to nádherný. Ve filmu z archivu se vrátíme v čase do Běšin na sportovní setkání. Na dopoledne byl připraven program a prohlídka hradu Velhartice. Vysíláme od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.